Bohužel se stalo i to, co jsem nechtěla, prostě to nějak zmrzlo, pak už to teda zase dělat přestalo. Já jsem ho teda teďko odstřelila. A teďko jenom tam doběhnout. Tak a to aspoň nějak doděláme, říkám, buď to bude takhle srozen, že toto video bude mega krátký. A nebo to nějak slepím dohromady. Jak tady už máme 20, vůbec netuším, co se bude dít. A zatím nazdar a uvidíme se příště a doufám, že to bude v celku. Takže nazdar.